Lučištníci připravit? Pau! Epické obléhání neporazitelné armády. Zdejší lidé se byli ochotni vzít svůj vlastní život při obraně jejich tradic a totožnosti. Starověká pevnost na vrcholu skalního útesu se stala poslední baštou odporu povstalců. Svoboda nebo smrt! Svoboda nebo smrt! Svoboda nebo smrt! Obléhání Masady v neděli ve 21.50 na CS History.